Prostě jak je to dneska nejlepší hráč týmu Los Bomberos, tak prostě co nám řekneš dnešním utkání? No, začali jsme trošku z ostra, nečekali jsme to, že tam šopneme dva goly, ale v kabině jsme si řekli, že prostě musíme brát tu naši hru. Opět skončilo to tak, jak jsme zvykli samozřejmě, že? Dostali jsme dva goly, jsme prohráli, ale myslím si, že zápas jako takový nebyl špatný. Hodně to tam ovlivnilo to vyloučení Vojtomu. A jak říkal Radek, všetně už jsme si ukázali, že to funguje. To nové zavedené pravidlo, že to začíná vždycky pravda, když jenom má dvakrát. A to nás asi sundalo potom nejvíc, protože chodí tam ve třech, tři střídání, prostě fyzicky hodně náročný. A tři čtvrtě týmu vlastně se byl ten koronavirus nebyl vůbec na ledě až teď na zápas, takže... Ale myslím, že jsme tam každý nechali sedíčko a snažili jsme se do poslední vteřiny a všichni jsme chtěli a to je šťastný gól, no, ten to tam vyřešil. Ty osobně u tebe bylo vidět, že ty z od karantény byl párkrát na ledě, docela ti to tam padalo, co chybělo k hat-triku? Ale síly, hlavně fyzické síly, co se týče toho, že jsem na ledě vypadal dobře, je to zásluha toho, že fakt po té koroně, po té karanténě jsem nenechal nic náhodě a co šlo, jsem se přihlásil na modern tréninky, zápasy modrá bíla, takže se do toho člověk trošku dostal a hned ten první trénink po té koroně bylo jasný, že to nebude jen tak, že zase tu fyzičku musíme dostat zpátky. A ten hat-trick tam už potom fyzický síly, no, už to bylo složitější, nejsem stavěný na takovou zátěž. Ještě bych se rád vrátil k tomu ve třech, no. Protože vy jste tam vlastně inkasovali první 7-minutový trest za stížnosti při vyloučení, to bylo pochopitelný, ale potom ze zcela nepochopitelných důvodů se vám tam do diskuzí vložil náhradní gólman, který tam vlastně ani neměl co dělat. Co tam říkal rozhodčímu? Ale já už si musím přiznat, že jsem to nepostřehl, já jenom že tam něco pořvával, nevím, co přesně to bylo za slova. Asi nic lichotivýho, než ho vyhodil, ale on se nás tam celou dobu snažil hecovat, pozbuzovat a pak udělat takový kicks, no, prostě. K tomu říct, byla to chyba, já si myslím, že Ondra už to příště neudělá. Kluci mu řádně poděkovali, ale jdeme dál, prostě nic se neděje, další zápas. Tak jo, já ti děkuju za rozhovor a hodně štěstí dál, příště už to vyjde, ten hat-trick třeba. Jakub Kopecký, dneska nejlepší hráč týmu Spitfires, tak jak jste si dneska zahráli? Po té pauze to bylo takový, trošku strkatý dneska, ale zahráli jsme si dobře, aby jsme vyhráli a byl takový celkový chlí. Bojovný dneska a hlavně za to vítězství jsem rád. Bylo to úplně nějaká hezká podívaná, ale hlavně jsme vyhráli. Ty osobně si po té pauze byl několikrát na ledě, viděli jsme tě tady na modré bíle. Myslíš, že byl vidět hodně ten rozdíl mezi tebou a hráčema, kteří nebyli na ledě od karantény? No, osobně za nás asi jenom Robert Botlík nebyl na ledě a opravdu jsem to nevšiml, jinak myslím, že většina z nás byli na ledě. Ale každopádně za sebe. Dár. Za sebe teda, kdybych já žil na led po takové době, tak to bylo hrozně, protože takový rok jsem asi 10 dní zpátky nebo šílení, takže určitě rozdíl by to byl pro mě určitě. Je fakt, že vy jste to brali hodně poctivě, měli se i přátelé minulý týden, jestli se nemýlím. Co jsi dělal přes karanténu? Jak se udržoval ve formě? Já teda konkrétně jsem přes karanténu neflatal, to možná tak první týden dva. A potom jsem si říkal, že stačilo, začali fastovit, začal jsem doma cvičit, začal jsem chodit na kolo, na brusle a tak dále, takže já jsem přes karanténu jsem se nevlákal, takže pohodě. Vy jste dneska měli 7-minutové oslabení, 7-minutovou přesilovku 5-3 místa. A pomalu to vypadalo, že ji nezvládnete využít, co se stalo? Jak to, že jste zvládli skórovat jenom jednou až ke konci? To jsme nikdy jak necíčili, takže tam jsme opět si bylo to vidět, že ta naše souhra to bylo hrozně. Protože opravdu to jsme po sobě házeli, byli jsme od sebe na 5 metrů, nebrusili jsme vůbec, my jsme mysleli, že to dáme sami. Že ty góly, že nějak, že to padne sami a to byla ta surfa. Naštěstí tam pak padl falu nějaká šutba až na konci úplně a to nás postavilo na nohy, protože my jsme z toho nedali ani jeden gól, tak nevím. Tak jo, za mě je to všechno, já ti děkuju za rozhovor, hodně štěstí dál. Jirka Otopalík a Radek Husák, trenéři dnešního týmu Spitfires a Los Bomberos, prvního utkání. Tak, pánové, požádám vás tradičně o krátké zhodnocení, začneme u týmu, který dneska prohrál. A!
nezměnilo se nic, nezměnilo se po koronaviru nic, takže krátce, do zápasu jsme nastupovali trošičku s obavou, jak ten zápas bude vypadat, protože jsme věděli o soupeři, že už byl několikrát na ledě a trénoval víc než moji kluci. Bylo to takové, co bude, ale zvládli jsme vstup do zápasu docela, bych řekl, dobře, protože jsme makali, odváděli jsme to, co jsme si říkali, že budeme prostě dřít, nahrávka, pojeme nějaké střelby, což se i dařilo, dostali jsme se i pak do vedení díky tomu a vypadalo to, že ten zápas byl hodně vyrovnaný, protože soupeř samozřejmě nechtěl prohrát, trénoval, tak to chtěl ukázat. No, ale zápas trošičku ovlivnil nové pravidlo a prostě stalo se, že nám došli na konci síly a super dokázal otočit. Tak co, Čopku, zhodnocení? Tak, strašně těžký zápas, já jsem to říkal klukům před zápasem v kabině, že vůbec se nedívat, jestli někdo byl na ledě nebo nebyl na ledě, protože já jsem věděl, že kluci Bombery znají a už se tam bavili, že tam byli z nich tři lidi na ledě, ty dva týdny se teďka se může chodit na lepo koronaviru. Já jsem je na to připravoval, že to nebude žádná sranda, žádná procházka, že by se nám to vyplnilo. Bohužel tak nějak začátek byl od nás super, nebo vůbec ta první třetina byla dobrá, bohužel jsme prohrávali 2-0. Brzo po vlastně prvních dvou střelách soupeře, ale kluci nedávali hlavu dole, makali. Samozřejmě ta, jak tady zmiňoval Gusta, to vyloučení 7-minutový to nový pravidlo. Nečekal jsem, že se využije hnedka první zápas a hnedka takhle zdvojitě zdablovaný, že jsme hráli 7 minut 5-3. Nebylo to určitě ani pro nás nic jednoduchého, kluci na to nejsou zvyklí, neumíjou ty přesilovky hrát. Chyběl tam větší klid v těch přesilovkách, držení puku, trošku si s tím pukem pohrát, podržet, nahrát si. Naštěstí to tam asi minutu před koncem toho celého prodloužení. Celé přesilovky padlo. A potom už na soupeři bylo vidět, že už toho mají celkem plný zuby, když se tam stočili tři hráči na ledě, takže tam se to možná trošku projevilo. Ale i tak si myslím, že jsme zatlačili poslední minutu docela dost, byl to hodně těžký zápas a jsem rád, že jsme z toho vyšli vítězně po restartu ligy. Gusto, už to tady bylo několikrát naťuknuté, musím se na to zeptat. Takže nové 7-minutové pravidlo bylo zavedené, aby se nediskutovalo s rozhodčíma. Hnedka v prvním utkání tvůj manšaft dostal dokonce dvě současně v jednom přerušení. Můžeš nám trošku objasnit, co se tam stalo? Vojta Trčka dal nepochopitelným způsobem Danu Kučinskému pěstí, protože Dano samozřejmě sekl jako v zápalu boje, bylo tam nějaký prostě souboj. Vojta samozřejmě neudržel své nervy, začal vykládat o tom, že byl první faulovaný, padly tam nějaké slova. Kluci rozhodčí jsou byli vyškolení před koronavirem, v té pauze, že nemají z toho bát, mají to tam nasypat, tak samozřejmě toho dneška využili. A Ondra Václavovič, který nás chtěl pozbudit na naší střílečce, tak nevím, co mu bliklo, je to golman, takže nevím, co věděl, nevěděl, tak tam začal pokřikovat znovu. No a kluci se to nenechali líbit a poslali to tam tuto, poslali tam druhou a najednou jsme ve třech. No. Takže bylo to takové usměvné a veselé, ale tak jsme si to vyzkoušeli a je to aspoň informace pro další týmy, že doopravdy jako mají soustředit na hru a nemají řešit rozhodčí. Hrají hokej, mají hrát hokej, je to prostě o tom, že si došli zahrát hokej a nemají tady kecat. Si chcou kecat a jdou do divadla. Můžeš nám objasnit, jakou funkci měl Ondra Václavovič tak na střílečce, co tam vlastně bylo? Nasrat ty. To jsem byl. Těšíme se, Ondro, na středu. Ťopku, vy jste opravdu ten start měli hodně dobrý do toho utkání, ale přece jenom jste inkasovali dva góly od třetí liny, oba dva. Čím to byly? Byly to individuální chyby, nebo? Tam Rostia dal oba dva góly, mám dojem. No, toho prvního tam měl bruselský souboj s Petrem Tkáčem, dojeli puk už tak nějak jakoby mimo bránu. Petr mu tam do hokejky klepl, ale i tak prostě dokázal z toho nějakým způsobem vystřelit. Byl to takovej šourák, který tam Petrovi propadl někde mezi betonama. Což samozřejmě asi můžeme příčinit, jakože to byl jeho gól, na druhou stranu říkám, to bylo nějaké 7. minutě a do té doby na něm nic nešlo. Takže pro toho golmana není žádná sranda. A ono vlastně, jak se ty liny teďka prohodili, aby tam znova třetí lina, tak něco podobného, ale to už bylo po takových spíš individuálních chybách, kdy jsme naše tři bránící hráči, oba dva beky i centra měli v rohu, na prdeli, ještě tam podkopli ještě sami ne sebe pomale.
a tam Rostěl se zjevil sám mezi kruhama a zase. Sice neměl vystřelit, ale s nějakým šourákem tam procpal. Mně se první třetinu se mě vlastně ta třetí pěta bomberů líbila, ta hrozila myslím nejvíc z toho celého manšaftu. Potom už trošku opadli, nevím jestli fyzicky nebo takhle, se tu třetinu nehodnotím, to hráli ve třech, tam to stálo síly celý manšaft, myslím bomberů, jo. A bohužel to takhle obsrali teďka bombeři, tady to nový pravidlo, ale zase aspoň je taková ukázka, že to ten zápas hodně bude ovlivňovat, když někdo bude kecat. No. Za to vaše první dneska na to, jak byla našlapaná, tak nebyla úplně moc vidět na ledě. Ne, vůbec ne. Takhle, oni byli už po několikáté na ledě spolu a čekal jsem teda trošku něco jiného, abych řekl pravdu, ale zase jsem rád, že se trošku probrala druhá lajna, která dala 4 góly, takže zaskočila. A o první jedničku se nebojím, dneska byla vlastně kompletní, teďka uvidím, co Bot vlastně dneska přijel, už je zraněním, takže nepředpokládám, že zase do dalších zápasů bude. Někde u stříhání trávy na zahradě si asi spolu se zádama. Ale ne, dneska jim to nějak nelepilo. Byli takový jak nervóznější, puky jim odskakovali, ani do těch šancí se extra nějak moc nedostávali, gól dali až do té prázdné brány, takže jako, ale zaskočila jiná léna, takže jenom tak dobře. Tak jo, za mě je to všechno. No, tam je taky skoro. Jo. Dobrý.